Milane, všiml jsem si, že jste měli poměrně ostrý trénink, co jste pilovali? Tak my jsme se tady ten týden zaměřili hlavně na obranu, ta nám v posledních zápasech nešla, byli jsme v ní, dá se říct, tragicky, takže to jsme celý týden pilovali, no. Zítra to musíme potvrdit, tu obranu, jak jsme zlepšili a uvidíme. Zaměřili jste se i na útočnou fázi, protože ta taky není úplně dokonalá. Tak my jsme se zaměřili prakticky na všechno, co nám skřípe, no. A zítra prostě musíme ukázat, vrátit se tomu svýmu hokeji, co jsme hráli a prostě potvrdit to, že tady prostě vyhráváme na tom domácí zápasu, že tady na tom domácím stadionu a že prostě se tady odsaď body snadno nevozej. Litvínov by vlastně v tomhle měl být celkem ideální, protože oni jsou vlastně aktuálně nejhorší a byl by to docela dobrý odrazový můstek do dalších výsledků. Tak na to nemůžeme koukat, že jsou nejhorší, my jsme taky říkali, že Vary jsou nejhorší, jeli jsme tam a totálně jsme tam propadli, takže tohle si vůbec říkat nemůžeme, ta liga je neskutečně vyrovnaná. Ty zápasy rozhodují maličkosti, no prostě my se musíme na to připravit pečlivě a prostě hrát na 100% od začátku až do konce. Jestli se nemýlím, ty si ve Varech dal svůj první extraligový gól, je to tak? Je to tak, no škoda té prohry, takže ani jsem to nějak extra neslavil, no ale určitě jsem za to byl rád, že to ze mě konečně spadlo. Schoval jsi spuk? Bohužel neschoval. Chci se tě zeptat, ty jsi velice vysoko v Radekas indexu, který se vlastně skládá ze tří různých parametrů. V čem myslíš, že nejvíc vynikáš? Tak já si myslím, že jako obránce hlavně vynikám pro zahrávce, ale samozřejmě jsem obránce, takže musím zvládat i obranné fáze, takže i tu hru do těla, tak blokování střel, snažím se prostě pro ten tým udělat všechno. A o tobě je známo, že hraješ takzvanou fantasy extraligu, jak si bereš? Jak si beru, no. Teď to trošku uvadlo, no, ale vůbec se snažím, no.